Dobrý den, vítám vás v GZ Media. Náš podnik, uvidíte, je docela zajímavý a je to místo, na kterém jsem strávil předchozích 33 let a doufám, že ještě pár let strávím. Tak doufám, že se vám bude u nás líbit. Většinou jsem šel proti proudu, když celý svět šel na specializaci v té naší výrobě, tak já jsem se zaměřil na takový ten kombinátní způsob výroby, dělat všechno na jednom místě. A to bych řekl, že jestli bylo nějaký vizionářství, tak tohle, že v tom roce 2005 jsem začal věřit tomu, že ta vinylová deska prostě půjde dál. Takže jsme tam, kde začíná ten výrobní proces, to znamená, tady se zpracovávají ty údaje, který nám poslal ten zákazník. Potom přes soustavu zesilovačů se tenhle ten záznam přenáší na hrot diamantového nože, který do podložky ocelový s vrstvou mědi vyřezává tam ten záznam. To, co nás dělá, řekněme, jedinečným v té světové produkci, protože vinylová deska na rozdíl od všech našich ostatních výrobků spadá pod celosvětovou konkurenci, tak je to, že jsme určitě největší firma na světě. Nikde není nic podobného, ale to je daný tím, že na rozdíl od všech ostatních lisoven, který produkují desky, tak my produkujeme všechno okolo. My konec konců ani nestojíme v výrobu jednoduchých produktů. My jsme přísně zaměřený na vysokou přidanou hodnotu. To znamená, pokud někdo chce malou desku v papírovém pytliku, tak tam my říkáme většinou, u konkurence to dostanete možná levnějš, protože my jsme moc veliký na to, aby jsme dělali jenom takové ty levné věci. A zaměřujeme se na ty sběratelské komplety, na to, kde v podstatě to gro té ceny, kolikrát není ani ta deska, ale ty věci okolo. Tady vyrábíme tu ocelovou podložku s tím měděným plechem. Elektrolit, elektrolýza. Jakmile vrstva je dostatečně silná, proces se přeruší a ta měděná podložka jde do toho studia, kde jsme před chvíličkou byli. Ten proces lisování, ať je to na novém stroji nebo na starém, je pořád stejný. Lise otevře, matrice dole, matrice nahoře. Jsou to 120-tunové lisy. Tak tohle je moje alej, protože tu jsem zachránil před projektantama, když jsme stavěli tenhle ten areál novej, tak tvrdili, že to musí pryč, aby se mohly vytáčet kamiony. Tak to došlo až tak daleko, že jsem řekl, jestli to musí pryč, tak se stavět nebude. Tak se nakonec přece jenom poradili a mý stromy tady zůstaly. Věřím v tvrdou práci a ve znalosti. To je prostě podmínka pro to, aby člověk něčeho dosáhnul. Věřím taky, že k tomu úspěchu je potřeba síla, aby ty svý názory a myšlenky dokázal prosadit a taky hodně trpělivosti, aby se nenechal znechutit, že to hned od začátku nejde. Věřím taky v morálku, v tom podnikání, která sice krátkodobě nemusí žádný přínosy za ní být vidět, ale dlouhodobě je to fajn, když člověk spí a taky, když si získá pověst v tom ranku lidí, se kterýma v rámci biznesu přichází do styku, protože dřív nebo později tohleto ty partneři vždycky ocení.